Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Je to jenom na vás. S helmou. What? Kámo, já jsem se toho lek jak svi. Já jsem se asi posral. To co bylo? Čus, já jsem Doši Vilinka, dneska tady máme další videjko z mapy The Break, a dneska tady jsou Bozy. Hello, zdraví tě, Bozy. A dneska tady máme po dlouhý době, asi po měsíci minimálně, další, no jak to říct, prostě budeme objevovat další výtahové šachty, prostě nebudeme si zase, jak vždycky, jako ten totální dlouhý název, nevyber si tajnou tu místnost prostě, nebo tajnou šachtu z výtahu. Nemám, že by the way peníze za to, že jste jsem ve videjku, díky. Konečně. A prostě máme tady další díl, jo, a to z toho důvodu. Já mám oko, počkej, nemohu ho někam dát. Já mám taky oko. Kdy jsi ho sebral? Tf, ok. Nicméně, to je teda poslední díl dneska. Už úplně totálně poslední, já vím, že u toho posledního dílu, co my jsme tehdy točili, tak jsme se ptali, že jestli byste chtěli další videjko, tak to napište do komentářů. Vy jste ho chtěli, tak jsem si říkal, že na Vánoce vám udělám radost a prostě udělám poslední díl z téhletý série a už nikdy v životě tu mapu nenatočím. Jinak Bozy říkal, že by to mohl natočit, takže... Co? Ne? No, za 1500 lajků. No, takže lidi, za 1500 lajků Bozy natočí videjko z týhletý mapy, jo? 1500 lajků sem hoďte a bude další videjko, takže je to jenom na vás. S helmou. What? Kámo, já jsem se toho lek jak svi! Já jsem se asi posral. To co bylo? Kámo, ne, já poříkám, tam je nějaká černota, to jsme neměli ještě lidi. To jsme fakt ještě neměli, to je totálně čumem. A hej, to bylo fakt pěkně nechutný tohleto. Jako... Tak si všechno, co moje peníze tady. Mám si všechno, mám tady taky nějaký ještě prachy, hej. Placku si vem. Až teďko se to zavře. Fuj, kámo, tak na začátek takovýhle sker, nebo sker, jakože prostě, spooky, já nevím, no. Spooky skeleton. Ano, spooky skeleton. Do hajzlu. To ne, kámo, to ne. Dobrý, tak jo, jdeme teda na další šachtu. A uvidíme, co tady bude dál. Haló? Ho. To jsme neměli, ho. Ne? Já vůbec nevím, asi ne. Kámo, hejte nějaká laboratoř? Čím to? Doktora House. What the f? Mám se zase Jezus. Ho! Za tebou. Kámo? Prostě, co to? Aha, oni se pro mě jsou zlí, kámo. Do po nás, kámo! Drej! Druhá je. Ať zabijou tebe. What? No, dobrý. Jak jakože ať zabijou mě? Chybí, já s těma penězma. Ty máš taky prachy v ruce, co? No jo, no. Prej, ať zabijou mě, no to zná, kámo. Vůbec. Já mám taky prostě packu, že vem si pecku. Pecku? Pecku, packu máme i jabku. Dostaneš do pecek tou packou. Jej, to známe. To je trapný. Ano. To je optický věm. Ano, optický věm. Ano. Klam. Tak zůstaň tam, já tě tady nechci. Vypadni! Ty tam jdi! Ne! Ty jsi cringe s tou čepicí. Máš jí málo. Prostě čepici, no! Máš jí málo, stejně jak tvých helmu. Já jsem čekal, že řekneš něco na mojí čelo a už... Aaaa! Proto máš masku, se stydíš za svý čelo. Ty, on má dneska tu cringe náladu, kterou... Aaaa! Bože můj! Říká robot, co jí běhá z varoští čepi. To není možný tohleto, bože můj. Jen tohle ne, kámo. Já vím, že jsem ti chyběl. No, hrozně se mi chyběl. Dobrý den. Ale to je ten Herobrineův bazén. Kámo, zkus se zabít všechny. Nezabiješ nikdy. Zkus se zabít. Co se stane? To nestihneš. I když možná. Hele?
Ještě tebe. To všechno. Ještě tebe. Odjeď. Cože? Co? Co? Nic. No, na shledanou. Bohem. Ah, bože můj, ok, tak schválně jsem zvědavý, jestli ještě dneska najdeme nějaký věci, které jsme ještě nenašli, protože jako nějaký věci podle mě tady na 100% ještě nějaký budou. Jo, no, třeba tvoje čelo. Cink. To je... Parkour, to je to, co ti nejde. Já mám dojem, že tam jsem na konci nebyl, nebo já nevím. Jo, byli jsme tam. Jo? Yeah. Hele, další oko mám. No, to říkám, to je amatér. No, tak pojď za mnou, ne? OK, tak ještě jednu zkusím. Tak jo. Cože? Náhoda. Já ti dám náhodu, co? Bože, kámo, spadni tam, dělej, spadni tam. No, takže amatér, co? Lidi, on mi vždycky za to zaplatí, víte? Ne. Nikdy. A ne, a já, ani se tak už nestane nikdy. Mám děti. Ne, nemáš. Mám. Jo, kde? V poklopci. Nebudu dělat, že jsem to neslyšel, jo? Já ti to zopakuju, co chceš. Ne, že dobrý, pohodě! Může mi říct, proč tady jsou ty command bloky? Nevím, ale mám pocit, že to tak nemá být. To je tam hodím. No a my se nemůžeme dostat pryč, no. Jo, tak díky, no, já se vezmu, díky. Jo, vezmi si je, jako bych je chtěl. Na jeden cech. Ne, fuj. Vem si ho! No, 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 fakt super. Boom. Hele, čestka. Pěkně si to tady zničil. Mám coin? Coin? To jsme si nikdy nevšimli. Ne, no. Mám peníze. Peníze mám. No, to jsou ty peníze za to video, víš? Já, dívej se, jo. Já mám tady balík, prostě papírovek a ještě drob. A ty si pak stěžuješ, že jako nemáš peníze? Na, vem si je, no. Jo, vezmu, dík. Tady si, vem si peníze. Jo, dobrý, pojď. Tady vem si mačku. Tady ty si stěžuješ, že nemáš peníze, teď tam mi vyhodí tolik bankovek. No a už si nesmíš stěžovat, takže... No, no, ty jsi chudák teďka, socko. Dobrý den. To jsme neměli, kámo. Rybičky, rybáři jedou. Ty už... Zbýho, dostáváš ryby. Zmlaď ho. A jo, ok. What the fuck? Kolik jich máš? 15, 16, 17. Taky. Jo, my to dostáváme stejně, aha. Ale jako pointa? No, že zbiješ rybáře, aby ti dal ryby. Jsou ty Vánoce, takže jedině, že si vezmete příklad, půjdete někam na trh, mlátíte... No, mlátit ryby jako nebudete, jo? Prostě... Ryby? Já si... No... Co? Mlátit ryby nebo rybáře? Rybáře, soráč. Jasně, snězte syrovýho kapra, ty jsi fakt chytrej, ale zase říkám, vnikl nápad. Jo, dík. Já ho zbiju. To fakt už není možný. Jo, zbiju. Násilí na videu. Zpívající kočky, kámo. Násilí prostě, vidíte? Nedali ty rák, tady kočičky. Kdo to měla kočička, on jí zbil. On taky mlátí, hej, co? To nikdo neviděl. Držte hubu! Ty vole, jak se to zavře, mi jebne. Ti jebne, co? Nejdu zmátit, vole. Zmátit, dělej! Čupky. No slyšeli jste to? Konečně to ticho, viď? Co, jo no. Jsi mi vzal ryby za vás. Já jich mám, 39. Máma mi dala korunu, abych koupil rybu, já místo ryby koupil vele rybu. Aha. Vydělá ryba. Penis, teda, tenis. Tenis, kámo. Hej. Proč nemají hlavu? Já tam skočím, já neskočím. Faní domů vlevo. Mě tam si... Ten vlevo vyhraje. Ten vpravo. No, ten vlevo. jako, co jste? Ani hlavu nemáte. Jsem čekal jako nějakou výhru něčeho. Ale já... Jsem rozhořčen. Aha. To bylo moc na tebe složité slovo, viď? Rozhořčen. Jako hořčice.
Jo, jasně, jo. Hošice! Kristova, noho, co se děje? Kámo, popcorn, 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 kde máš ty prachy, dej to tam. Díky. Ty zm... Teď máme popcorn, pecka. No, já mám dva. Ale víš, co jsem já rád? Já vím, že tenhle ten popcorn, my jsme ho viděli právě potom, co jsme poprvé natočili tu mapu. No, já mám dva, já mám no, dva. To mě nezajímá, já mám taky popcorn mám prostě, no. No, já mám dva popcorny. Dej F-ko. F-ko? Jo! To je top. No lidi, já vím, že jsme jako pátě ten popcorn pátě získali, jako když jsme natočili poprvé toto videjko z té mapy. Ne! Co to je, ty máš packy? Já jsem kočička. Oh. Je to tohleto. Jsme zase spadli. Haló, pane, chcete popcorn? Kam, a víš, co by mi ještě dostalo? Kdyby tam třeba jako zatím něco jako prošlo. No však jo. Haló? Haló, pane? Haló? Haló, pane? Haló? Zelí cibule? Zelí cibule? Čiči burger? Bože můj. Hello? No, takže jakoby v podstatě ten popcorn jsme jakoby ještě ani snad neměli, podle mě. Jako pokud si no, já mám dva. Ježe, běž dala, jsou, běž se, klidně se s tím vytři. Co? Ústa. To by utřu ústa. A dělej. Ale ne popcornem. A čím? Sunarem. Tak klidně. Kámo, co to je? Scrabble. Jo, Pexeso, pojď kámo. Reset. Reset, počkej, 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 počkej. Co? Ty jsi to rozbil! Ty jsi to rozbil! Ty jsi to rozbil! Fakt děkuju, vidíte? Napište do komentáře, vendel, všechno rozbil. Je to nějaký resetovací tlačítko? No rozbil jsi to prostě, chápeš? Já jsem se to ani nedotk! Fakt skvělý. Ty si tam zmáčknul ten reset. Ne, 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 no mi to nehodíš. Já jsem si chtěl zahrát. Jakže nehodím, ty jsi to nej podělal. Ne, bacha, no mi schodíš popcorn. To je fakt hrozný. Víš o tom? Jseš hroznej. Jo? Jo. Pojď mi to říct, to patce. Pojď mi to říct mojí patce. Ježišmarja, ty jsi z tohoto. Do pr... O? Byla díra. Víš, co bych nechtěl? Vy dole? Jo. Já jo, je tady příjemně. Jo? Tak si to užij. No, mám dva popcorny. Dobrý no. Tak bych řekl, jenom závidíš. Můžeš mi dát jaký, třetí? Že závidím furt? Co? Můžeš mi dát třetí, abych si ho dal do třetí ruky. Ty máš třetí ruku? Ano. A kde? Ukaž. To je noha, chlapče. No, třetí. Tahle ta série se vymyká kontrole lidi, jo? No, vymyká to, se to kontrole. Tenhle ten díl je taková třeštička na dortu, nebo na pop... Ne, tam nejdu, fuj. Kámo, co to je? Nevím, bojím se. Bububu. To je s tím Slendermanem, nebo ne? Ne? Jo, myslím, že jo, to je s tím... Ne, nebo to je to, jak se otevřel ty dveře, ne? No co někdo jde, kámo, to je zase fakt, to je nechutné. Fakt se mi někdo jde? Poslouchej. No fakt, že jo. To je úplně hnusný, kámo. Jo, no. To jsou ty dveře. No, on čel dovnitř, jo. Nebo ven. Počkej. Kámo, já teď nevím. Neupad na zem? No, dobrý, je to v pohodě, hej. Dobrý. To já fakt nemám rád, to fakt ne. To ne, jo. Nebreč. Bych chtěl popcorny do hajzu. Nebo zase dva command bloky, heč. No, jsi drsnej teda. Tě za hajku. Jo. Stop it. Hej kamo! No. Což borec, no. Ono se to zapálilo. Ty Roman. Ohňostroj, šťastný výrok. Nikolo. Proč jsou kříže? Já ale za ně jde jít? Není tam něco? Nevím, nevím vůbec. No.
Ten command block? Jasně, jasně. Dej mi ho. Hej, co kladeš? Ha, mám popcorn na command block. Mám popcorn a jabko. To je cringe. Mám popcorn na tlapku. Te... Počkej, co jsi říkal, že máš popcorn na tlapku? Jo. No, já mám dva popcorny. To je dement! Ne, počkej. No, no, no. Nechal ses napálit, co? A furt mám dva popcorny. Debil. Bože. Prdele. No, ty umíš, ty seš noob. Ty seš noob. Kámo, tak to dělej, užij, to dělej. Dobrý, už jdu. Mně se z toho dá lava, kámo. Já taky vůbec nevím. Fuj. Kam teď? No, jsem nahoře. Jo, nejsem, kamhle. No, ty běž. Ne. No, kdyby jsi měl dva popcorny. Kdyby jsi měl dva popcorny, jak tam vylezeš. Proč? Bože, ne, hej, ok, dobře. Jeden, dva, jeden. Jo. Dva. Teda. Máš command block, jo. O, oh, hajzli. O! Oh! Dobře, já vím, že hajzlu už jsem jednou taky měl, ale... Vždyť je to fajn. Jdu se sprchovat? Já chci na záchod. Já chci kakat. Já si myslím, že na záchodě bychom to krásně mohli ukončit. Jo, no, s dvouma popcornama. Dobře. Lidi, doufám, že se vám tato série z téhle mapy líbila, protože byla hodně dlouhá, hodně populární, takže... chápu, že dva popcorny vítězí, jo, a v pohodě. To je můj trun. A pokud se vám líbilo tohoto videjko, nezapomeňte hodit like, když to bude 1500 lajků, bude další videjko u Bozeho na kanále, takže je to jenom na vás, my se uvidíme někdy příště a mějte se. Tak jo, čus. Čus.